Ahoj, máme mírně zataženo s teplotou kolem bodu mrazu, což by měly být ideální podmínky pro sportovní model Salomon X-Max X10. Sportovní lyže s dřevěným jádrem a vrstvou titanové výstuhy by měly v těchto podmínkách doslova řádit ve středních obloucích. Osobně se nemůžu dočkat, až je otestuju, takže se s vámi pro tentokrát loučím a uvidíme se na dalším reportu ze svahu. Skvělý, super, paráda. Takhle bych popsal asi moje první pocity z několika kopců, na kterých jsem se mohl svíst. Lyže na první dojem, sportovní charakter, v oblouku drží jako přibitý. Mám před sebou ještě zhruba půlku, těším se na to, jsem na to zvědavý, uvidíme, co dál dokážu. Tak, já už jsem si v rámci dnešního testu vybral. Nejsou to samozřejmě jediný lyže, které by byly skvělý, je jich samozřejmě víc, ale určitě bych tenhle ten model zařadil k jedním z těch lepších. Jedná se vyloženě o lyže s univerzálním a sportovním charakterem. Testovali jsme je jak na tvrdý ranní pistě, tak teďka kolem oběda na trošku měkčím povrchu. V každém oblouku drží jako přibitý, zároveň když si chce člověk odpočinout, tak do nich nemusí tolik šlapat, ale když do nich kopne, tak to stojí za to. Za mě určitě jednička.